Vítám vás u dalšího dílu podcastu Rahaté kostky, ve kterém si vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammer 40 000. Já se jmenuji Snorri a jsem velice rád, že mohu být i dnes vaším průvodcem v další epizodě o tomto temném a krutém univerzu. Ještě předtím, než se vrhneme na naše vyprávění, chtěl bych za sebe i za mé kolegy velice poděkovat našim patronům na startovači, kteří umožňují a aktivně podporují chod tohoto podniku. Mnohokrát děkujeme Kubekovi, Hubinkovi, Jeprokopovi 73, Todovi, Emeldir, Velkýmu Danovi, Exdeovi, Garentorovi, Deskofobii a Miroslavu Koradovi. Jste motorem tohoto projektu a máte vděčnost celého týmu Rohaté kostky. Ještě jednou vám všem mnohokrát děkujeme. V nadcházející epizodě, kterou si pro vás připravil můj kolega Tomik Toran, nás čeká pohled pod pokličku Inkvizice, organizace obávané všemi, avšak otevřené málo komu. Moc Inkvizice je nezměrná. Její agenti vykonávají svou službu potají. Jejich jediným pánem je samotný vládce lidské rasy. Nástroje, které nejsvatější z císařových věrných mají k dispozici, neznají omezení. Nezodpovídají se nikomu, pouze císaři samotnému. Jejich vliv sahá až do nejzazších koutů galaxie. Rozsudky jsou nemilosrdné, kruté, ale spravedlivé. Každý inkvizitor má v rukou moc, o níž není pochyby. Jen šílenci se mohou postavit do cesty agentům svatých řádů. Ten, kdo tak učiní, končí mrtvý nebo změněný v bezduchého servitora, či je zcela vymazán z lidské historie. Právo inkvizice je absolutní. Inkvizice funguje jako tajná organizace zcela mimo standardní organizační struktury imperiální vlády. Je nezávislou institucí, jejíž členové operují jako tajní agenti chránící impérium před hrozbami, které jsou všudy přítomné. Působí kdekoliv, kdykoliv a především jakkoliv uznají za vhodné. Neuvěřitelně komplexní procesy a rozhodování byrokratické vlády impéria se jich netýká. A i proto je efektivita této tajemné organizace tak vysoká. Mutant, Xenos, Heretic. Každý nepřítel lidské rasy se dříve či později stane obětí spravedlivého hněvu císařovy inkvizice. Jejich absolutní oddanost pánu lidstva hraničí s fanatismem, ale který člen řádu ekleziarchie může jen tiše závidět zapálení a víru, s jakými inkvizitoři vykonávají svou službu císaři. Není překvapením, že původ a vznik nejzáhadnější z imperiálních institucí je zahalen v rouše tajemství. Protože založení prvního řádu inkvizice má dva rozdílné příběhy. Oba nejasné, oba stejně zvláštní. Ani členové řádu sami nemohou s jistotou určit, komu vděčí za svou existenci. V rámci inkvizice samotné existují řády zabývající se právě touto otázkou. Ordo Originatus odkazují svůj život snaze odhalit pravdu i po tisících letech lží, mýtu a překrucování pravdy. Jejich práce je nesmírně náročná. A jakoby úkol sám nebyl téměř nemožný, Ordo Redactus se bude vždy snažit zabránit odhalování střípku minulosti. Nepřátelé lidstva by se totiž v pravdě o vzniku a začátcích inkvizice mohli dozvědět informace, jejichž zneužití by ohrozilo celé impérium. Většina legend a mýtů však ukazuje na jeden počátek císařova nejsvatějšího řádu. Bylo to krátce po zradě nejvyššího vojevůdce Hora a masakru loajálních Astartes na Ištvánu 3, kdy si císař povolal Malkadora, svého nejbližšího spolupracovníka a regenta Terry. Imperium čelilo nové hrozbě, chaosu. Vyslal ho tedy, aby našel věrné imperiální služebníky, jejichž oddanost, odvaha a síla budou nespochybnitelné.
Malkador původně zvolil 12 jedinců, každého inkvizitivní povahy. 8 loajálních Astartes, již oddanost patřila císaři a ne svým zrádným primarchům, a 4 smrtelníky, jejichž činy hovořily o oddanosti ohroženému impériu. V posledních dnech obléhání Terry, těsně před smrtí Hora a umístěním císaře na Zlatý trůn, přivedl Malkador těchto 12 nejvěrnějších předcísařů. Astartes, jejichž identity byly smazány, se staly základem řádu Grey Knights, vojenské větve inkvizice a tehdy ještě nepojmenovaného Ordo Malleus, lovců démonů. Smrtelníci se stali administrativním základem nově vzniklého řádu. Do 32. milénia byla inkvizice jednotnou institucí, zaměřená pouze na boj s chaosem a jeho přisluhovači. V návaznosti na War of the Beast se oddělil nový řád, Ordo Xenos. Jeho úkolem bylo sledovat hrozby mimo Imperium a bojovat s cizáckými rasami. Po událostech věku odpadlictví, zrádné vlády Gouge Vendaira a ukončení dlouhé občanské války se z inkvizice oddělil třetí řád, Ordo Hereticus. Členové tohoto řádu jsou často nazýváni jednoduše lovci čarodějnic, protože jejich úkolem je chránit Imperium proti hrozbám uvnitř, proti heretikům, mutantům, sajkrům a jiným zrádcům. Ordo Xenos má vojenskou složku Death Watch, Ordo Hereticus Adepta Sororitas. Imperium je řízeno množstvím institucí. Jednotlivé složky jsou na sobě závislé a míra byrokracie, kterou musí každý požadavek projít, je neuvěřitelná. Každý požadavek čeká i měsíce na vyřízení, protože prochází desítkami schvalování, hlasování a debat. Efektivita takových rozhodnutí je nízká a často se stává, že je schváleno opatření, které už dávno není zapotřebí. Hrozby, kterým ale Imperium čelí, většinou nečekají. Proto inkvizice jedná zcela mimo řády těchto politických machinací a nesmyslných byrokratických výmyslů. Jedná nezávisle, rychle a na základě vlastních rozhodnutí. Přestože každý inkvizitor má technicky pravomoci na každou z imperiálních institucí, High Lords of Terra nevýjímají. Inkvizice musí být organizací více politickou, než by se na základě její moci mohlo zdát. Její moc vychází od císaře samotného, i tak je ale závislá na zdrojích, které ostatní instituce v rámci impéria vyprodukují. Nejvyšší z inkvizitorů jsou tedy velice schopnými politiky a jsou velice zběhlí v politických machinacích v imperiální vládě běžných. Nejvyšší inkvizitor má pak své místo v radě Terry. Absence formální organizační struktury umožňují agentům inkvizice jednat rychle a bez zdlouhavých procesů schvalování. Každý inkvizitor stělesňuje celou instituci a jeho rozhodnutí jsou rozhodnutím inkvizice. Jednotliví členové jsou zodpovědní pouze sami sobě a výše postaveným inkvizitorům. Kdo se stane členem řádu, začíná jako akolita, učedník a následovník svého mistra. Na rozdíl například od Adeptus Astartes, inkvizitoři nepovažují za svou ultimátní povinnost přivádět nové rekruty. Někteří členové řádu nebudou mít učedníka po celý život, jiní se budou specializovat na vyhledávání nových členů. Neexistence rigidní struktury je nahrazována neformálními uskupeními, kam jednotliví inkvizitoři budou patřit. Není to ale povinnost. Stejně tak se inkvizitor nemusí stát členem řádu, nezíská tak ale přístup k moci a zdrojům, kterými řád operuje. Inkvizice funguje zcela odděleně od impéria. Není tak neobvyklé, že inkvizitoři působící ve vzdálených sektorech nebudou v kontaktu s Terou po desítky a stovky let. Združují se tedy do uskupení zvaných konklávy, trvajících v řádu dnů, aby buď řešili každý konkrétní problém, se kterým se potýkají, nebo plánovali do budoucna, jak v těchto oblastech postupovat. Každý inkvizitor má moc svolat konklávu, bude-li to situace vyžadovat. Pouze Lord Inquisitor má však právo svolat vysokou konklávu, které trvají i týdny a mohou řešit problémy až na úrovni segmentu. Konklávy mohou být svolány jako jednorázové řešení, či opakující se s nimi. Výsledkem debat v konklávě může být určení malé skupiny inkvizitorů do kabalu,
odkázaných na vyšetřování jediného problému. Členové kabalu budou uznávat různé metody, mohou být z různých řádů a stávají se dočasnou, nezávislou institucí. Nejmenším uskupením v rámci inkvizice jsou takzvané buňky. Když se stane, že dva inkvizitoři pracují na jednom problému nezávisle na sobě, mohou se spojit. Svaté řády císařovy inkvizice jsou obrovské organizace, působící na tisících planet v tisících vyznáních. Každý z řádů interpretuje císařovu vůli jinak. To vede k rozepřím, především o tom, jaké prostředky jsou využívány k dosažení jeho přání. Radikálové ve své víře, že žádný prostředek není zakázaný, ať už je to démonická zbraň nebo cizácká technologie, stojí proti puritánům, jejichž víra stojí na přesvědčení, že pouze císařem požehnané nástroje mají být využívány k vykonávání jeho vůle. Inkvizice je všude, působí často tajně a její agenti jsou mistři ve svém umění. Většina obyvatel Impérie už slyšela o síle, kterou tato tajemná organizace vládne, a nemilosrdnost, s níž vykonávají svou oddanou službu císaři. Přestože většina o inkvizici slyšela, málo kdo se s někým z jejich řad potkal a žil, aby o tom mohl vyprávět. Inkvizitor bude viděn přesně tak, jak bude chtít. Pokud jeho mise bude vyžadovat naprosté utajení, nikdo, často ani jeho spolupracovníci, nebudou vědět, že je v přítomnosti člena řádu. A naopak, bude-li výhodné, aby nepřátelé věděli, že je jim inkvizice na stopě, nebude se inkvizitor utajovat ničím. Jeho činy budou hlasité, viditelné a ponesou jasnou myšlenku. S inkvizicí si není radno zahrávat. Inkvizitor má právo požadovat službu kohokoliv v celém širém impériu. Kromě velmi dobrého důvodu neexistuje možnost službu inkvizitorovi odmítnout. Takové případy vedou jednoduše k neblahým následkům. Nikdo v celé galaxii není tak nemilosrdný jako inkvizice. A ten, kdo by se znelíbil v očích císařových nejsvatějších, nemůže doufat v bezstarostný život. Celé sektory byly podzásobeny, kapituly Adeptus Astartes sabotovány pouze na základě urážky jediného inkvizitora. Každý z řádu má ve svých rukou množství prostředků, kterými může dosáhnout své vůle. Konečnou sankcí je exterminatus. Zničení planety v okamžiku, kdy inkvizitor uzná, že již není pro nebohé duše na povrchu spásy. Běžným rozsudkem se stává exkomunikace. Prohlášení jedinců, organizací nebo i celých planet excommunicate traitoris. To vylučuje odsouzeného z lidské rasy a de facto určuje k smrti. Existují případy, kdy byly celé kapituly Adeptus Astartes odsouzeny za zradu a ponechány svému osudu mimo impérium. Nejmocnější zbraní inkvizice je však tajemství. Znalosti, které mají moc zničit celé impérium, musí zůstat v utajení. A proto bude hlavním cílem inkvizice umlčet či zbavit se těch, kteří vědí příliš mnoho. Jako jsou nekonečné hrozby, jimž impérium čelí, stejně tak se liší každý inkvizitor. Od mladých, neskušených a nadšených fanatiků až po vznešené a zkušené veterány. Jejich služba impériu trvá po staletí. Stejně tak se liší jejich přístup k vykonávání jejich služby. Každý inkvizitor preferuje jinou zbraň, jiné metody, uznává jiné hodnoty. Tam, kde jeden preferuje diplomacii, druhý neváhá s tasením zbraně. Kde mohou fungovat tajné operace, jinde bude řešením útok o síle celé armády. Inkvizitor nebude váhat použít zbraň, nad jejímž použitím by se většina společnosti alespoň zamyslela. Není tak neobvyklé, že císařovi nejvěrnější nosí ve svých rukách i cizácké zbraně nebo pokřivené odrazy svatých výtvorů mechanika. Nejeden svět poznal zlobu inkvizitora s modlitbou k císaři na rtech, v jehož rukách planula démonická čepel. Protože inkvizitor bude na moralitu dbát jen pramálo. Jeho mysl bude vždy fixována na dokončení povinnosti, kterou má před sebou. Kudy jeho cesta povede a kolik mrtvých v jeho stopách zůstane, ho bude zajímat jen při informování nadřízených. A často ani v těchto případech.
Hlavní je přeci ochrana lidstva. Vždyť jediný, komu se kdy inkvizice zodpovídá, je císař sám. A ten jistě ve své nekonečné moudrosti odpustí. Jeden lidský život ovládá tisíce. Jediný podpis, jediná zmáčknutá spoušť se může stát rozsudkem smrti pro celé planety. Pochybovat o moci inkvizice je jednoduše sebevražda. Za každým inkvizitorem stojí moc císařova. A díky autoritě a strachu, kterých si organizace vychutnává, má každý její právoplatný člen moc povolat jakékoliv síly, které uzná za vhodné. Od nejběžnějších obyvatel přes důstojníky imperiální gardy až po celé flotily imperiálního námořnictva. Ani císařovi nejlepší válečníci, Adeptus Astartes, polobozy zrození pro válku a dokonalé bytosti ve všech ohledech nezůstávají mimo moc inkvizice. Desítky a desítky případů ukázaly, že ani oni nemohou s rozhodnutím inkvizitora nic udělat a nezbývá jim, než poslechnout. Ti, kdož jsou slepí k pravdě, budou namítat, že nikdo nemá právo rozhodovat o životech bilionů lidí. Budou tvrdit, že spíše než výsledek je důležité, jak ho bylo dosaženo. Má snad planeta zemřít z pouhého podezření korupce chaosu? Kdo je ten inkvizitor, že má právo odsoudit miliardy ke smrti jediným podpisem? Odpovědí mu vždy bude střela z boltru. Protože každý, kdo ví, jaké rozhodnutí musí inkvizice činit, pochopí. Služebníci nosící inkviziční pečeť jsou často poslední nadějí na zastavení nekonečného množství katastrof, kterým Imperium denně čelí. Jsou to oni, kdo musí stát tváří v tvář hrůzám galaxie. A jsou to oni, kdo chrání císařovi věrné před záhubou. Císař sám dal inkvizici moc. Jeho služebníci následují jeho vůli. A neexistuje nic, co by je mohlo zastavit. Jejich síla spočívá v tajemství, oddané víře a tisíciletích zkušeností. Jediná hrozba, ať už uvnitř či vně Impéria, neunikne hledáčku inkvizice. Jsou ochránci lidské rasy a vykonavatelé vůle pána lidstva. Jejich řady jsou nezměrné a nástroje nekonečné. Každá složka Impéria je pod jejich neustálým dohledem. A každý cizák se potká s nemilosrdným koncem. Avšak ani nejsvatější z nejsvatějších nejsou nezlomní. A historie několikrát ukázala, že inkvizice umí být nesmírně nebezpečná organizace. Co je ale pár miliard mrtvých v porovnání s obranou celého impéria? Inkvizice si vás najde, ať už jste kdekoliv. A často nepřijde inkvizitor sám, neboť každá větev má k dispozici speciální instituci, zaměřenou na boj s konkrétním nepřítelem. Takovou jsou i Grey Knights, zvláštní kapitola Adeptus Astartes, na kterou se podíváme v příští epizodě. Já se s vámi však pro dnešek loučím. Při příjemně strávené chvíle u vašeho hobby pevnou ruku při barvení a šťastné hody na stole. Chceme podcast neustále zlepšovat. Budeme proto rádi za jakýkoliv nápad či komentář na Facebooku, Discordu nebo nám napište e-mail. Najdete nás na Soundcloudu, Spotify nebo iTunes. Budeme moc rádi za šíření našeho podcastu, protože nikdy nevíte, koho to může zlákat do světa Warhammeru 40 000 nebo Warhammeru Age of Sigmar, a rozšířit tak naši českou herní komunitu. Mnohokrát vám děkuji za pozornost a nechť vám jsou bohové kostek nakloněni.